Makrovýchovských písní, které je věnováno tak jeho památce. A protože tak máme další přímluvu v nebi, tak jsme se vedli, že dnesku nebudeme křtít, ale že ji požehnáme, takže já poprosím našeho společného přítele, salesiánského kněze pana Ladislava Hediana, jestli by tak učinil vládě. Vyráběli ty lžičky a zároveň soudruzi ale rýsovali desky. A já jsem si s jedním soudruhem v té době, kdy Martin seděl ve vězení, tak jsem si a psal na Boží písně, tak já jsem si posílal desky, které vydali naši soudruzi do Německa soudruhovi a soudruh z Německa mi poslal třeba Jethro Tull, Genesis a takové věci. No a mimo jiné mi taky posílal kapely německé, které třeba se mu líbily, a poslal mi taky kapelu Karat. A na té desce jedné, tak tam byla tato písnička, která se jmenovala Schwanen König. A zpívalo se tam, což znamená Labutí král, a zpívalo se tam v refrému toto, to bych vám zkusil zaspívat. Wenn ein Schwan singt, schweigen die Tiere. Wenn ein Schwan singt, lauschen die Tiere. Entstellen sie sich weiter zu, stellen sie sich weiter zu. Wenn man singt, ein Schwankenich, der in der Liebe stirbt. Což česky znamená, když zpívá Labutí král, umlkají zvířata. Když zpívá Labutí král, ostatní zvířata tiše naslouchají. Postaví se, protože zpívá Labutí král, který umírá v lásce. A já bych prostě tu Martinovu Labutí píseň, kterou nám tady zaznamenal Labus, tak že Martin žije s náma pořád, tady v těch básních, i v tom, jak my křesťané věříme, že žije prostě s náma. A tak jsem hrozně rád, že mohu tu desku požehnat a políbit pivem nealkoholickým, protože mám Martin špatně nealkoholický. A plastikum taky bych chtěl požehnat, poděkovat hlavně, že a taky polit pivem svým deskům. Takže já vám požehnám plastikum, požehnám oběma těm deskám. Teď Martin se na to určitě dívá, tak mám určitě radost. Tak se jmenu se jistý na Ducha Svatého. Yeah.